Zdraví vás Mulder u dalšího pokračování Let's Play na hru Assassin's Creed Syndicate. V předešlém díle jsme začali osvobozovat další čtvrť jménem Lambeth. A v dnešním díle budeme pokračovat dále. Stihli jsme udělat jednu polovic, přibližně asi, a nějakých raz, dva, tři, čtyři, pět částí nám tady ještě zbývá, takže by to mělo být relativně v pohodě, nicméně já jsem ještě mimo kameru sezbíral veškeré truhly ve čtvrti Whitechapel, kterou jsme měli jako úplně první, a tím pádem máme hromady, ale hromady materiálů, takže je na čase otevřít vylepšení gangu, dámy a pánové. Samozřejmě tady už máme prvního hospodského investora. Nicméně za 10 000 a 100 kůže jsou tu hospodské hry, podporuje pouliční fotbalové zápasy, blablabla, bla, bla, prostě zvýší příjem o 500 liber za každých 30 minut a maximální kapacitu sejfu o dalších 500. Což je bomba. Ale 10 000 je trošku hodně, no. Tady už to chce zase 12 000, nicméně materiál na to je. Ale zbyla nám už jenom šestka. Takže. Otázkou je, co třeba ještě vylepšit nebo nevylepšit, že jo? Já bych nejradši prostě šetřil tady na to. Nicméně, ještě bych spíše, co se výroby týče a vylepšení, zabrousil semka. Protože bych chtěl udělat střední vak na léky. Opravdu bych rád nesl víc než jenom dvě léčiva. A koukám 150 a 50 velký vak na léky. Tak by se možná na ten velký vak na léky taky mohli craftnout. Wow, už je docela luxusní. A to už je hotovo. Účinnost léků, chce to opět kůže nějaký. No. Tady to chce v podstatě samý kůže jenom. A tak jako možná tu účinnost jednou bychom mohli vylepšit, ono se to nezblázní. A pro tentokrát, a jasně, teď už potřebujeme schéma, takže máme stejně smůlu. Střední vak na bomby, na nože. A i když na nože bychom si mohli taky přece jenom udělat váček, vůbec by to nemuselo být špatný. No, teď už to chce 2,5 tácu. A nábojů je zatím dostatek. Tak jo, takže jsme udělali nějaký pokrok, co se týče těchto těch věcí. A já teda nahodím mapu, posuneme se sem dolů a tady už jsem si odkryl, nebo spíš synchronizoval vyhlídku, tak se tam rovnou portnem, aby jsme mohli začít a nezdržovali se nějak extrémně moc. Jako těch aktivit je tady opravdu hodně a ještě jich podle mě hodně přibude. Takže, dobře. Tady máme ho na templáře, takže já zkusím úplně takhle na hulváta. Tak jo, tady byla rovnou šéfová, tak jsme ji myslím trošičku překvapili. Truhlice, H2, B36, kůže 57, to se samozřejmě bude hodit, obzvlášť ta kůže. Tak jo, tady máme náš cíl, tak ho identifikujem. Martin Church, dokončení této vizi vám přinese bonusové peníze a XP, zabijte ho tak, jak se nás asi nasluší, tedy skrytou čepelí. Olelelela. To znamená pěkně nenápadně a pokud možno někde z kupky sena, která tady prostě není. Tak, tamhle máme snajpera. A co tady? Olelelelelela, pozor, ona by mě mohla i vidět. Skrce fešáků. Hodíme tam kudly. Zkusíme jí trefit. Jop. Dostala krásný headshot. No a co se týče tady pana Churche, tak samozřejmě mám plán, jak ho sejmout. Ten plán je kouřová bomba, to je jediná jakoby zbraň, kterou můžu takhle použít.
proti němu v kombinaci se skrytou čepelí. A nebo... Já tak tohle byla škoda. Jak to, že na něj nemůžu jumpnout ze zhora? To jsou moc vysoko, nebo co? No teď jsem z toho lehce zmatenej. Zkusím hupsnout tady do listí. Dobrý, nevšimli si mě. A tady by to chtělo hvízdnout. Aha, ale tak, aby nešel ten červený po mně, ale... Tak jo, hodíme bombu. Ale já ho chci teď zabít. Ohoho, dobře von, tak jo. Evidentně budu prostě muset zdrhnout. Když se mi to povede... Au! Pěkně jsem to koupil. Tak, použijem léčivo. Tak tohle se trošičku nepovedlo, dámy a pánové. Jo, on je pro nás sleduje kočár, tak to pak jo. To já si říkám, what the fuck. A hop. Sakru. To se moc nepovedlo. Jo, teď už jo. Náraz dopadl dobře. No, ale já už nemám to, jestli mě teď trefí, tak mám desynchron. Jep, a to se taky stalo. Dobře, dáme si to znovu a trošku lépe. Dobře, přemýšlej jak na to. Kde pak vůbec jsme teď? No, trošičku jinde, než jsem chtěl. Každopádně nevadí. Dáme si něco jinýho, lov odměn tady máme. Double kill. O, do prčic, tady vás je. A Gčkem si můžeme identifikovat náš cíl, který je asi někde hodně v podzemí. Máme dovést cíl naspět živý. Wow. Tak jo, tenhle je tu, hej. Ale no tak, nevybuřuj tady, děvče. Jo, já si myslím, že to půjde. Tady jich moc není. Zdá se, že nejsou ani jak moc nahoře. Takže tady můžeme úplně v klidu operovat. O lelelele, pozor. Tady tu šéfovou jsem trošku přehlíd. A to by právě mohl být menší problém. Ale žádný intruder tady není, děvče. Lehni a mlč. No tenhle ten 100% bude prozkoumat mrtvolu. Možná teda.
Takže nenápadně se přesuneme sem konc. Dobře, dobře, dobře. What you want from me? You stop. Are you with the police? Are you a copper? Keep it down. I don't deserve to hang. You won't get the death penalty, chap. But you sure as hell can't bail out a routine arrest for theft. They'll kill me in there. Ale podělej. Do těch schodů to jde hodně špatně. You'll make out all right. Tak, tamten nahoře si nás nevšiml, což je dobře. A vy samozřejmě musíte ještě občas máčknout mezerník, protože on se vám snaží, chlapec, vycuknout. Tak, opouštíme území mizeru. Tak, strčíme tě dovnitř. To je on čo. Já ho chci jenom strčit dovnitř. Aha, tak takhle. No a teď už zase začne ta honička pravděpodobně. Ale nikdo nebyl zburcovaný. O, tak teď jsme přeli pana policajta. Ho, omlouvám se velmi moc. Jo, i ten kočár je nějaký živej. Až moc živej. Tak zdá se, že to budeme mít úplně bez odporu, což je fajn, na jednu stranu. Tak, balíček byl doručený. I'll take it easy on him. Thank you. No vida, vida. Loyalita jedna. Dostali jsme plášť pistolníka. A zároveň se nám, řekněme, odkryla další lokace. No odkryla, spíš jsme ji zbavili vlivu těch šmejdů. Nicméně, kde se nacházím? Tady. Takže první věc je, že možná, když to dobře dopadne, zeberu truhlu. A dopadne to velmi dobře, protože je hnedka vedle mě. Kov 4315 chemikálie, fajn. No a teďkon se teda asi vydáme zase zpátky. Tady na tuhle vyhlídku, dámy a pánové, a pokusíme se po druhé sejmout toho cápka. Když se to vymkne kontrolem, tak ho prostě jenom odpráskneme a hotovo a nebudem řešit nějakou skrytou čepel, i když je to prostě škoda, no. Tak. Nádhera. Pěkně zlana, tak se mi to líbí. No, tamhle máme fešandu, kterou by bylo potřeba. Yes. No jo, a problém je vyřešen. Tady mají chlapci podezření, ale povedlo se. No jo, oni teďka prostě jenom půjdou k té mrtvolé. Jo, hele ty. Člověče, hele. Není to náš člověk? Jo, on asi umřel, co? To je divný, pojďte se na to podívat, kluci, no koukejte, kopu do něj a on furt leží. No ožralý asi nebude, člověče, ožralý asi ne, hele. To, co s ním tak asi je? Tak jo, evidentně už někdo naznal nějaký podezření. Že asi opravdu ho někdo zavraždil, tak už se začne rozhlížet kolem. To je krásný. To je moc krásný, nicméně teď je moje příležitost hvízdnout tady na toho opičáka a v podstatě mělo by se to počítat jako čepele. Jop, nádhera.
No, ale vzhledem k tomu, že já se nespokojím jenom s tímhle, tak to tady budu chtít samozřejmě trošku vymlátit, pač tady je někde žlutá. Čekat, já si ji označím. Jsou vždycky jakoby speciální truhličky právě a ono by byla docela škoda si ji nelutnout. Jo, něco je špatně, nevím co, ale cítím to ve vzduchu. Pravda, děvče, tohle to je špatně. Tak. Tady musíme to Ečko dlouze podržet a on to jakoby vypáčí sám, už to nemusíme nějakým mechanismem páčit my sami. Modrý kámen jsme získali, ajajajajaj. Olala. Dobře, tady jsme fešáka sejmuli skrytu. A už nám zbývá jenom ta leta jedna. Zkusíme ji sejmout v běhu. Nádhera. A koukám, i lék jsme lootnuli. Super. No a v momentě, kdy teďka unikneme z oblasti, alespoň doufám, kde pak je ta bedna? Jo, ta se nachází někde tamhle. Tak bychom měli mít úkol splněný. Ten byl dobře pomalej chlapec. Už jsem si myslel, že si ani nevšimne, že jsem mu tady zabil kámoša. To by bylo docela funny. Nádhera. Tak už myslím, že je na čase vypadnout z oblasti, tím pádem se nám to tady započítá. Parádička. Synchronizaci máme na 100%, tím pádem máme i bonusové XP a prašule, což se hodí. Hodnotíme a jedeme dál. No, pěkná flákota se nám odemčila. Hezký, hezký, hezký. Pak zde máme pevnost gengu. To je určitě v celku jako dobrá věc. Tam si určitě malinko pohrajem. No ale na jednu stranu ještě máme... Počkej, střelecké zbraně. Vybavit. Jasná volba. Co jsem chtěl? Dovednosti. Už mám dokonce 3 bodíky. Takže já jsem něco chtěl, ale nevím co. To je ta sranda, no. Tohle vážně ne, střelecký ani tak moc ne. První obdržený zásah nepřeruší vaši aktuální kombinaci. To by mohlo být celkem dobrý, ale já si myslím, že si teďka dám... Asi to zdraví na trojku. To si myslím, že je docela důležitá věc. Samozřejmě všechno z toho je dobrý, ale jako... Víte jak, no. No a vzhledem k tomu, že tady tahle ta mise, nebo mise... To není ani tak mise, ale... Osvobozování pevnosti alias. Ještě tady máme co? Zabijte zločince. Krása. Nádhera. Tak se mi to líbí. Tady bude právě potřeba Eevee. Tohle budeme zase dělat trošičku na stealth. Takže přehodíme slečinku. Spalte plány loupeže mizerů a osvoboďte zajaté věže. Tak, ona má i nový pláštík, ale není lepší než ten, co mám. Takže nezájem. Co se šatů týče, OK. A i když oděv krásné paní. To by mohlo být docela luxusní.
Ale dáme jí dovednostní body a též stejně jako Jacobovi vylepšíme zdraví. Zbytek přijde. Tak jo, jak jsme na tom? Tady fakt jich moc... Aha, tamhle ještě jedna. Tady je. Tamhle je. Dáme tam radši nože. A teď se budu modlit, že ji budu moct kuchnout pěkně ze zádu. A možná ne, hele. Ona se otočí ke mně zády a teď budu mít tu příležitost. Nádhera. Tak, teď by se mi hodilo co? Nevím, jestli je rozumný vlíst tady do toho baráku. No, na ty plány je to asi fajn. Oh, ale tohle bylo těsný. Nádhera, Evie. Tak, pořádně to spál všecko. Dívím se, že teda nechytl celý barák, když to teda zhodila všechno tady na zem. Na podlahu. Sranda je, že ta podlaha je ze dřeva, stejně jako ten barák, podle mě, když možná tady to jsou cihle. Ale ta podlaha je 100% brkená, takže... What the fuck, co to děláš, Evie? Požár by tě těžce, ale těžce prozradil. Tak jo. Použijeme R-ko. Tak, dostaneme se tady na vedlejší barák a počkáme, až se tamhle paní snajperka obrátí. Super. Tohle bychom měli. Jenže opovaž se spadnout. Tak. Tebe hodíme úplně na druhou stranu a tam si klidně spadni, nazdar. Tady je průser ten, že jakmile... Ano, přesně, běž sem, to je ono. Jakmile vyplaším někoho z nich, tak oni zabijou rukojmí a to já právě nechci, že jo. Tady možná použiju nože. Já ty nože mám. Počkám, až tamhle ta jedna čtyřka se otočí, ta vzadu, ta ženská, to je ono. Teďka můžu v klidu sejmout tohle. No, hvízdat si můžeš jak chceš, ale... A je to! Dvokrát jsem to teda nestih, ale OK. Plány spáleny, zajaté věže osvobozeny. Tak se nám to samozřejmě líbí. Takže... hodnoceníčko... a valíme dále. Mnoho práce před námi. No a i když mnoho. Zbývají nám v podstatě dvě mise a potom samotná bitka o celou čtvrť. A fešáku se o nás dozvěděl. Tak jo. Musíme se trošku poprat s nima. Teď by se nám hodil spíš Jacob. Au. Au.
To je docela nepříjemný. Au. Jak jsme na tom s lékama? No ne, dvakrát dobře. No musíme to přežít, dámy a pánové, jinak to bude zlý. To nechápu, jak je možný, že mě to vykryl. Jo, teď jsme do stavu týletý skoro smrti. Oh. Prolomíme obranu a nazdar děvče. Jo, nakonec jsem to ustál, ale bylo to trošku, jo, krušný. Bylo to hodně krušný. Chtělo by to samozřejmě malinko zapracovat na technice boje, ale zároveň naše věže. Pane bože, ty umřeli hodně brzo. Ale tak je to proto, že já ještě nemám vylepšený na level 5 a já to asi budu muset udělat. A udělám to, jakmile se dostanu k vlaku. Protože ty lehly je opravdu jako wow, hned. Což je špatný. Já potřebuji, aby se mnou vydrželi chvíli bojovat. A ne, aby dostali jednou přes čumák a lehli na zem. To neexistuje. Hleme se, tady poblíž máme slisovanou květinku. Samozřejmě po celém Londýně se nacházejí pivní ochutnávky a lisované květiny. Vaším úkolem je samozřejmě sbírat. Spíše jsou to jenom collectibles, asi vám to nedá nic special, maximálně vám to třeba odemče nějakou odměnu, pokud se sbíráte všecky. Ale to je běh na dlouhou trať, samozřejmě se musíte dostat i do těch čtvrtí, které jsou opravdu, mimo náš level teďka. Slisované květiny v Lambetu jsou 4. První jsme našli. Dobrá. Takže nakonec tohleto bychom měli. Teďka se přesuneme teda konečně k honu na Templáře. Vedlejší podčtvrť už se klepe na naše osvobození. Tak ji nesmíme nechat čekat a nesmíme zklamat občany. Tak, tady máme... Tak, nazdar. Nepotřebuju žádné další posily, které by tady mohly, řekněme, trošku komplikovat mou práci. Tak, přesně, na tohle si hvízdneme, on k nám pěkně přijde. Pojď k tatínkovi, to je ono. Mezitím si tady identifikujeme zbytek. Tak, nějaké vraždičky skrytu bychom tady měli. Ohoho, takže dáme G. Glide Striker. Nedovolte lambeckým tyranům zabít více než 2 civilisty. Takže ho můžeme zabít jakýmkoliv způsobem, ale musíme si dávat pozor. Nádhera. Tak, pro jistotu to tady prozkoumám komplet. Tak, podívám se takhle, no spíš skrčím se tady na tom místě, tady na toho hvíznu. Dělej. You'll be singing a different tune once I'm through with you.
Tak, tohle jsme pěkně nakopli. Prolomení obrany se nám vyplatilo a teďka to bude chtít. Teďka to bude chtít rychle tady. Zničit ten zvon. Tak jo, děvče, to je ono, pojď k tatínkovi. Nebo spíš pojď k mamince. Ukážu ti mé Hidden Blady. Nádhera. Vraždy skrytu. To se mi teď docela líbí. Sakru. No tak v pohodě, zvládli jsme to. To by mělo být všecko, ne? Ona ještě tady fešanda. Tak to pak jo. No je to. Tak teď už snad konečně. Prolítni se. Fly, baby, fly. Stále nic? Jo, tak tady musí být ještě někde jedna. Minimálně. Jo, to víte, dámy a pánové. Tyhle ty snajperky, ty... Ty, kde jsou? Nebo kde je? Musím se pořádně porozhlídnout. Ale teď tady já už nikoho nevidím. Co to je za bordel? Jo, aha, já jsem. Dobře. Nic, moje blbost, neumím číst. Unikněte z oblasti. Fajn. To je vlastně hon na templáře, tohle to není. Osvobození. Nebo útok na, řekněme, tu pevnost. Jo, s Henry Greenem už máme jako docela slušný vztahy. Jsme na dvojce, lepší se to. Výborně. Tahle čtvrť už vypadá opravdu, ale opravdu dobře. Každopádně, zde máme lov odměn. To znamená, že tohle týpka budeme muset asi uníst. Toho budeme muset uníst a odvíst v kočáru. No jo, co se dá dělat? Tak, poběžíme. A i když si říkám, že bychom mohli jet. A ne jenom běžet. Jo, to je přece jenom trošičku rychlejší záležitost. Ohoho, co to mělo být? Slow down. Ty jak ten kůň, tyjo, hrabe. Jak Fred Flintstone brzdí, OK. Tak, někde tady budeme mít truhlici. Jo. Žlutá je tady nahoře. Hop, jsme tam. Celkem mě zajímá, co si pro nás přichystala. Tmavosvětlý plášť. Aha. Takže inventář, pláště a tmavosvětlý je tenhle... no do prčic, nádhera. Ale musíme být na úrovni 6. Tady jsou pětky, tady je taky šestka. A už pak jenom záleží na motivu, no. Tenhle ten je určitě lepší. Krásně ladí k tomuhle outfitu. Nicméně ještě tady máme barvy, které můžeme použít. Tahle je taková jako do zelená, pak tahle. Nic moc teda. Když tahle není špatná, ale... Tahle úplně luxusní, necháme tu klasickou. Co se zbraní týče, máme novou kudličku, ale to nechci. Mně stačí tahle hůlka. A myslím, že střelné zbraně si můžu vyměnit, ne? Jop, přesně. Vybavíme se lepší bouchačkou.
No, databáze encyklopedie, slisované květiny, máme zatím jenom kalinu a hledík. Dobře. Takže sbíráme v podstatě herbář, by se dalo říct. Ajaj, tak tohle nevím, jestli je jako dobrý, dvakrát nějak. No a můžeme využít zmatku, který se tady právě teď... Oh, ej, když teda, no nevím. Oni se s našima kamarádama tamhle vypořádají podle mě hodně rychle a... Sakra, ona utíká nebo se mi to jenom zdá? Tak a dělej, padáme. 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 Zdrhej, mrcho. Přesně. Buď potichu. Tak to byl docela luxusní únos. Hush. Tak, strčíme ji dovnitř, mrchu. Jo, a už tady řve, že ji unesli, to je špatný. Možná jsme ji prvně měli omráčit. Když ji omráčíme. Jo, k dokončení musíme zůstat anonymní. Tak, dobře. Ona by měla zůstat v tom kočáře, čistě teoreticky. Jo. Nádhera. No, už bychom taky s tímhle týpkem mohli být pomalu na dvojice. Myslím, že tam byl nějaký hábitek pěknej. A máme to tady, dámy a pánové, k dispozici je válka gangů. Tak jo, jdeme na ní. Nicméně na válku gangů musíme změnit postavu. Jinak to prostě nejde. To prostě opravdu, ale opravdu jinak nejde. Máme jeden dovednostní bod, což se nám samozřejmě možná bude hodit. Dokonce máme tři už zase. Wow. To je těžký, no. A já si myslím, že ty střelné zbraně jsou kolikrát docela otravný, takže když si pořídíme lepší rezistenci proti střelným zbraním, tak neprohloupíme, uděláme jedně dobře. Válka gangů, jasně, Whitechapel máme a tady máme Lambeth. No ty seš měla držka ušatá. Fajn. Jdeme po něm. Každopádně... Mrkneme se, kdeže to je přesně. Kousíček tady od tohle checkpointu. Nemám s tím problém. Tady Jacob už je celý natěšený, až zase rozbije pár ciferníků. Slavným mizerům. Tak. Jump down a jdeme na to. Označíme si cíl, kam se máme dostat, je to přesně před nama. Čekej, co s ním? Hezky, my ho můžeme takhle sejmout vyloženě na kočáře a to už máme 110 vražd. Tak to je docela masakr. Máme srazit zloděje. Tak to bylo rychlý. Ani se nestihla rozběhnout Fešanda. No, možná jsem si mohl nějaké ty léky nakoupit. Sorry. Musím. Tak. Ježišmarja, wow. Co to mělo být? Takový salta tady kuň hází. Vylepšení napěťových bomb
schéma. Aha, takže pravděpodobně tyhle ty schémata budeme dostávat až za to osvobozování území. Takže dámy a pánové, nepodceňovat to. Pokud chcete mít opravdu výbavičku, tak jedině tohleto. Nicméně. Já nevím, jestli prvně ještě nemám vylepšit vyloženě naše bouchače. Ale zkusím to bez nich a uvidíme, no. Že oni jsou, myslím, všichni na jedničce teďka, ti moji rváči, no. A pokud je nepovýším na pětku, tak to nedopadne asi dobře. No uvidíme, zkusíme to. Jo, sadista mě moc nezajímá, já si s ním poradím po svým. Ajaj, má nějaký bomby. To se mi nelíbí. Tak jo, hoši, jdeme do nich. Jo, mám je taky čtyřkový, takže pohoda. Sakru, odkud se vzali ti další? No, já už je v podstatě beru tak nějak jako na jednu ranu. Jak tam furt hází ty smouky. Tak, pojď cukrouši, zatančíme si. Cože? On umí vykryt tohle, jo, to si až srandu. Tak jo, tak si s ním poradíme jinak. Tenhle moment s ním asi moc nesvedem, až v momentě, kdy zaútočí on. Sakru, když mi ale drsnej parchant. Sakro, ale dostávám pěkně na prdel. To je pěkný sráč. Ale no tak, tak jak ho mám sakra zabít? No, zatím se tak nějak jako daří, ale jsme na tom hodně, ale hodně na hnutě. To bylo hodně těsný, dámy a pánové. Ale jak tam vykryl tu pistoli, to bylo nepříjemný. Jo, přesně tak. Všichni makáte pro nás. Jak to, že máme Lambet jenom 90%? My jsme měli mít stovku, ne? Jo, dobrý, už je tam 100. Paráda. Teď jsme to tady dobili, děvče, jako absolutně nechápu, co tady děláš, co tady nacvičuješ. Ale OK. Je na čase se zdejchnout a... Co teď konc? To jsou vzpomínky Charlesa Dickense, to nechci. Teď už tady máme v podstatě, a tady vidíte, zrovna je tady taky jedna slisovaná květina.
To se samozřejmě vždycky hodí. Tady máme taky jednu, parádička. Pěkně se nám to tady odkrývá, to je vončo, to je vončo. Tady už jsou mise, který bych ne, jako bych chtěl už načínat. No tak je to načínat nebudu, nechám to bejt asi. A načneme to příště, já mezi tím mimo kameru, pokud se mi bude chtít, sezbírám ty truhlice. A nebo možná jindy uvidíme. A pak načneme tady tyhle ty vzpomínky. Plnou lžíci sirupu a kabelové zprávy. Zatím tohleto C-čko necháme na pokoji. Tak jo, dámy a pánové, dobili jsme další čtvrť, která připadá teďka dvojčatům Frajovým a samozřejmě jejich věžím. Pokud se vám tenhle ten díl líbil, nezapomeňte dát palec nahoru. Vpravo dole budete mít okno soběrem mého kanálu, pokud chcete vidět víc mých videí. Vpravo nahoře bude playlist na celou tuto sérii, vlevo dvě předešlé asasinské série. V popisku pod videem odkaz na moji facebookovou stránku na stream. Tímto se s vámi loučím a u dalšího pokračování Assassin's Creed Syndicate se budu těšit. Čau.